Čau Verčo, jak se máš? Ahoj, Janí, mám se dobře, co ty? Hele, já se mám výborně. A scháním nějakou kámošku, která by šla se mnou ve středu na party. Máš čas? No, chtěla jsem se učit, ale víš, že já jsem pro každou party, tak řekni, co máš. A hele, šla bych do Mercy. Co ty na to? Do Mercy, co tam bude? Hele, v Mercy bude souboj kapel. Aha, a v kolik? Nebo máš tomu nějaké další informace? Hele, je to až večer a je to 19.30 a budou tam vlastně univerzitní kapely, které jako už jsme si nějak tak jako zvolili všichni, jak jsme vzpomínali, jak jsme hlasovali. No tak tam právě ty tři nejlepší tam právě budou vystupovat a bude se soutěžit, která z nich je teda úplně ta nejlepší. Ty jo, no a bude tam k tomu, jakože ne, že by to bylo málo, ale bude tam k tomu ještě nějaký doprovodný program nebo něco? No zhodou okolností jsem se načetla na tomhle úžasném plakátě, že tam bude taky volba krále a královny Majalesu. Takže tam se můžeme projekovat taky přihlásit, jo? Co ty na to, půjdem do toho? Vím, já nevím, jak se přihlašuje. A hele, přihlasuje se normálně tam napíšeš, anebo prej jako normálně na akci. Stačí jako jim říct? Víš to, ještě si to rozmyslíme teda, ale... Dobře, a kolik je vstupné? Hele, vstupné 40 kaček s Munie kartou. Máš Munie kartu? Koukni se. Dokonce i platná. Takže super, za kolik je to s Munie kartou, prosím? Hele, takže s Munie kartou jenom za 30 kaček. A ještě tam máš ceně welcome drink. Tak to je super, jako to tam nesmíme chybět, ne? No já si myslím, že tam nesmíme chybět a myslím si, že tam nesmíte chybět ani vy, protože tohle bude parádní akce, takže určitě přijďte. Budeme se těšit. Budeme se těšit. Takže jako tak na co ještě čekáme, tak já už si jdu vybírat nějaký nový šaty a jdu ve středu prostě na koncert, to je jasný. Já, to bych ti radila. No. A to samé bych radila i vám. Takže přijďte ve středu do Mercy a užijem si spoustu srandy. Jo!